Bueno, bien. Pues que parte de la cena, tío, que es mío. Yo creo que si no me lo vi. Un piscuto. Santa la brisa. No, ale tady mají ty madračky. Stop. Já vím. Nohy, nic. Co? Tady se hrajete tank, jsou všetci na objevě. Máme opičku. Počkej, to jí dáš celý? Oj. Aha, ona chce celé, dej to do ruky. Je divéký. Který tam nevidím, já to mám asi blbě, počkej. To druhý, jo, taky. Nemá hlad asi. No, nemá, drží ještě. Se nám ukáž taky. Vystačí na nás zadek, hele. No, má hlad asi. Já jí se dám. No, jak to, že nechceš? Ona nemá asi hlad, asi na kemena. Jo, si vzala. Nechce to. Já jí to dám. Hodí tam kousek a... Žere. Tak si to přebírá. Půlku ji nech zas na zítra. Nebudu držet banán to. Tak celý ona nesí, ona je malá. Ne, já jí tam dám ještě kousek. A... Kašle na to, nemá hlad. No, vidíš to? Jsi šikovná teď. Jeli to? Odpočí si te, a to, co se zvědavá, jak ten talíř. Aha, teď to hledá. Ne, že rejžu. Rejžu. Kašle ti na banán. Ona si dostala, víš. Tady má i vodu. Vydávala.